Krásné páteční dopoledne od mikrofonu radiožurnálu Sport vám přeje Katka Nojmanová. Šermíř, čerstvě i sokol roku, bronzový z olympijských her v Tokiu roku 2021, Alex Šupenič je s námi na radiožurnálu. Alexi, ahoj. Dobré dopoledne, zdravím. Alexi, máš relativně nedlouho po tom, co jsi se nominoval na olympijské hry v Paříži. Jaké v tobě teď převládají pocity po té velmi náročné kvalifikaci, která vůbec do poslední chvíle nebyla jistá? No, pocity je takový, že opravdu to byl velmi fyzicky a emocionálně náročný období, protože přijde mi, že čím dál, tím víc ta kvalifikace je náročná. Já tím jako posluchače nechci zatěžovat, ale ten princip je takový, že nefunguje to tak, že když jsem nejlepší šermíř v Česku, tak jedu na olympiádu. Musím se dostat mezi dva nejlepší v Evropě. A kteří jako tam nejedou z týmu, ta, ta, ta kvalifikace je týmová, což je velmi zvláštní, já týmovou kvalifikaci mít nemůžu, protože ten tým nemám, takže se musím dostat mezi dva nejlepší, co nemají tým a uh, prakticky to znamená top 10 na světě. Takže uh, je to velmi náročný, přitom když nás jezdí 400 lidí na světový pohár, tak uh, nebo na ty závody světového poháru, tak uh, bylo to, bylo to těžké a vlastně v, v lednu jsem ještě byl hodně za, tam na, jsme zbyli tři, kteří, kteří, vlastně se prali o ty dvě místa nakonec a mm, v lednu jsem byl hodně pozadu, hodně pozadu, ale pak se mi povedl, povedli tři turnaje za sebou a, a, nakonec to dopadlo o jeden bod v tom světovém poháru, což je jako velmi malý rozdíl a, a, naštěstí se to povedlo a hnedka ta hlava se už ten den jsem hnedka to přepnul na tu přípravu a jak se budu připravovat na olympiádu a tak, takže Žádný jako kámen ze srdce mi nespadl, spíš jako uh, jsem rád, že mám dál pro co žít. No, je to právě zajímavá situace, kdy máš takhle extrémně fyzicky i samozřejmě mentálně náročnou kvalifikaci, ale tím to celé vlastně teprve začíná. Tím si účastníkem nebo jistým účastníkem olympijských her. Uh, jak seš na tom vlastně teď s motivací do dalšího <coughs> tréninku, protože tohle muselo být velmi vyčerpávající období. Motivací, já jsem někde říkal, člověk, když je hodně dobrý, tak jede na Olympiádu jednou v životě v Šermu. A když je fakt jako hustej, tak třeba dvakrát, třikrát, čtyřikrát, ale z Evropy málo kdo, protože většinou je to z těch kontinentů z Ázie, z Ameriky. A na tady ten turnaj se člověk chystá celý život. To není tak, že, že teďka jsem se dostal na Olympiádu a budu si říkat, a oh, teď, teďka se připravu, Ne, vlastně celý život já podřizu tomu sportu a tomu svým snu, takže budu v tom pokračovat a ta motivace, motivace, řekl bych, stále větší a větší. Takže... Ale spíš ta motivace je taková, že chci proto udělat maximum. Jo, já nevím, jak to dopadne. To je strašně, v tom sportu je to úplně jako. Člověk, jako, mi děláme takový spor, že to nezávisí úplně na tom, že, jak třeba, a to se to nechci dochnout, třeba kánoistika, kolik toho natrénuju, tak přibližně tak třeba budu do, dobrý. Tady opravdu záleží na tom losu, záleží fakt... Může se stát, je detailu, že, že prostě. jeden den vyhraje jeden člověk a druhý den by vyhrál úplně někdo jiný. Takže je to strašně vyrovnaný, ale já za sebe chci udělat maximum pro to, abych se dobře připravil, abych tam měl s pocitem jako klidu a že jsem té přípravě nechal všechno a nějak to dopadne. Ty jsi byl třetí, máš úžasnou bronzovou medaili z Tokia. Byly vlastně nominace před tou minulou olympiádou obdobně náročné, nebo to probíhalo víc v klidu? Ne, bylo to úplně stejný, akorát tam do toho skočil covid, takže vlastně rok jsme, jako na rok jsme přerušili úplně závodění, což určitě jako ovlivnilo mnohé. A já jsem se vlastně nedostal ze žebříčku tak jako tenhle rok. Tenhle rok jsem se dostal jako dřív na tu olympiádu než minule. Minule jsem ještě jel na, tam je pak ještě jeden, jedna možnost, že je turnaj kvalifikační, kde z každý evropský země jede jeden nejlepší a jenom vítěz jede. A takže já jsem ten turnaj minulý vyhrál, teď na ten turnaj nemusím. Takže vlastně teď je to, ta, ta, pozice je lepší, že já mám vlastně měsíc k dobru, kdy m, se nemusím jakoby strachovat, ale můžu to využít k přípravě a k regeneraci. Takže, takže, ta, situace, ta situace je jiná, ale pořád je to stejně náročný, akorát s tím rozdílem, že teďka před olympiádou my pojedeme turnaje. My pojedeme Hongkong, Shanghai, mistrovství Evropy. Před Tokiem nebylo nic. a Všichni jeli do Tokia s tím, že nikdo nevěděl vlastně, jak na tom reálně je. Alex Šupenič je s námi na radiožurnálu Sport a on nomina. Zavíjí medailista z Tokia Šermíš Alex Šupenič je s námi na radiožurnálu Sport. Alexi skončila nominační část máš vlastně pár měsíců do olympiády. Co bude teď následovat? Jak bude probíhat příprava? Vybíráš si nějak třeba turnaje nebo zápasy? Nebo potřebuješ naopak trénovat víc v klidu? Co budou následující měsíce v tvém programu? Tak ty turnaje jsou poměrně daný, protože máme ještě jeden světový pohár, jedno Grand Prix a jedno mistrovství Evropy. Takže ty turnaje, pokud budu zdravý, tak určitě pojedu, který mají vliv na to nasazení potom na, na, na olympiádě, protože pořád stále bojeme o body do světového poháru a podle toho se pak bude nasazovat ten turnaj. co se týká přípravy, no je to složitý, budu upřímný, protože a před olympiádou je to tak, že ty země se uzavírají. Oni, psal jsem francouzům, se kterým jsem jako měl možnost díky dobrým vztahům trénovat tento rok, ale řekli, hele, sorry, od března prostě už, už budeme trénovat sami. To stejné Italové, to stejné Poláci. Je to náročný, ale já se budu muset spojit s těma právě jednotlivýma, který se nedostali z týmu a s těma lidma jako trénovat, domluvit si sparring partnery, domluvit si kempy. Je to dost uh, manažerská práce, ale věřím, že to nějakým způsobem zvládnu. Uh, vím, že budu zůstávat mezi Hongkongem a Šanghají v Hongkongu, což se mi povedlo domluvit, takže tam budu jako na kempu a, a ta finální příprava, to ještě musím jakoby, ten plán promyslet, protože já funguji bez trenéra nebo funguji jako v týmu s, s, jako se svojí kondiční trenérkou, ale to šermířského trenéra teďka nemám, takže ta veškerá jako zodpovědnost padá na mě, ale myslím si, že po 20, 20 letech nebo i víc možná u šermu už nějakým způsobem vím, a jak, jak, to dělat a hlavně už mám tu zkušenost. Vím, co jsem dělal před tou olympiádou v Tokiu i v Riu a z těch dobrých věcí, z těch chyb se dokážu poučit. Jak zásadní je pro tebe mít pro sparring, pro trénink vyrovnaného soupeře, horšího nebo lepšího. Co je vlastně optimální? Asi je trošku vystřídat, že? No, jako, abyste se jako člověk posunul dál, tak vždycky musí trénovat s těma jako dobrýma, určitě, který v tom tréninku toho člověka dostanou jako z té komfortní zóny, ale v tom šermu to není tak, že třeba 70. na světovém ranku je o dost horší než ten 30. třeba, jo. Jako je to dost vyrovnaný kor v tom tréninku, pak samozřejmě ten mentální rozdíl v tom závodě je obrovský, ale Uh, já si musím no, najít ty sparring partnery a ty, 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 ty šermíře, se kterými trénovat budu. Je to zásadní pro ten sport. Jo? zásadní pořád šermovat a zdokonalovat se. Jako, vy můžete jako být v posilovně, můžete běhat všechno, ale, ale ten samotný jako šerm a to časování to prostě trénovat musíte. Budou to tvoje třetí olympijské hry. Jak se v tomto časovém úseku, který je vlastně docela dlouhý, změnili tví soupeři? s kterými vlastně soutěžíš i ti, kteří budou třeba favorité. No, zajímavý. Když jsem šel do RIA na, na olympiádu, tak tam bylo, tam byly ještě su, jako šermíři, ke kterým jsem vzlížel, takový ty legendy, ty už končily, ale ještě tam byly. Pak Tokio, to jsem byl já v takovým středním jako věku, kde a všechno bylo taky ovlivněné tím covidem, takže to bylo jako takový zvláštní a a teďka už jsem já v té pozici, kdy, kdy vlastně jsem patřím, ne, že k těm starším pořád, jako jsou tam starší než já, bude mě 30, jsou tam i kluci, s kterými je 34, 35, ale už jako tam jsou zase i mladší, kteří jsou, kteří jsou dobří a kteří jsou zajímaví a člověk se na ně musí dát pozor. A jak říkám, v tom šermu se strašně těžko odhaduje, kdo z těch lidí, jako reálně si myslím, že mm, Deset lidí má na to udělat medaily, třeba. Jak se měníš ty jako sportovec v těch letech? Co je vlastně výhoda, třeba, dejme tomu věku, že se posouváš dál? Co naopak může být už nevýhoda? No, ta zkušenost určitě, protože jedna třetí olympijské hry, já přesně vím, jak to tam bude probíhat, přesně vím, co to chci. Samozřejmě, jako v Tokiu třeba nebyli diváci, tady bude si myslím 10-12 tisíc lidí, protože ten šerm ve Francii je extrémně populární. Ale jinak jako vím už, jakým způsobem jako moje tělo funguje, vím, jak funguje moje hlava. Takže jako ty zkušenosti a hlavně i nějaká sebe mm, sebedůvěra, což si myslím, že v tom sportu je strašně důležitý, že já vím, že už jsem to jednou dokázal a, a ono to Vždycky je to potom jakoby lehčí, ale strašně záleží na pohledu. Někdo třeba mě nějaký novinář předazoval: Ty jsi s sebou pletl byč, protože už jsme, a jako já to takhle vůbec nevnímám, já vnímám, tak, že to je zkušenost, kterou já a vlastně moje výhoda. Takže tohle je výhoda, uh, nevýhody. No, uh, ta nevýhoda oproti třeba Tokiu, že fakt do toho, mm, do té přípravy a do té olympiády jdu bez trenéra, což je mm, zvláštní jako situace, ale. Uh, já jsem pochopil, že nejlepší je nad věcma neš, nešpekulovat a brát je tak, jak jsou. Prostě ne, netrávit a nedávat tu energii do toho, že by člověk řešil, jo, ono je to tak, to je blbý, ne? Prostě taková situace je a pojďme z ní vytěžit maximum a hrát s kartama, které jsou. Šermíř Alex Šupenič je s námi na radiožurnálu Sport. Alexi, olympiáda prostě v Paříži. To bude, myslím, olympiáda, olympiád a hmm. pro váš sport zvlášť. Francie. No, tak ty to ty, ty, ty říkáš, že mám husí kůže, jako z toho, To jako... No, protože vlastně, kromě toho, že to bude konečně blízko v Evropě, tak navíc váš sport a historie Paříže, nebo obecně Francie, pardon, to prostě si myslím, že bude něco, co čekáš od této Olympiády? No, myslím si, že historicky pro Šerm to bude, to bude opravdu i wow, protože Šerm se odehraje v Grand Palais, což najděte si to, najděte si to pod na YouTube nebo na Google, to je neskutečná stavba a už tam bylo jedno mistrovství světa, myslím, v roku 2010, já jsem se neúčastnil, protože jsem byl ještě malý. a to bylo jako neskutečný, to bylo neskutečný, jako ty kulisy za prvý, a ty diváci v Paříži jsou, nebo ve Francii jsou jako edukovaní tím šermem, takže oni ví, co se tam děje a ví, jak mají fandit a plus jako fandí dost jako nahlás a je to, je to fakt dobrý, jako myslím si, že já jsem teď zkoušel sehnat lístky a není to vůbec jednoduchý, vlastně už to skoro ani nejde, protože už je to jako vyprodané a to fakt mám kontakty jako v té Francii a tak, ale je to fakt strašně těžký. No a pro mě to bude jako super, protože já zároveň i uh, reprezentuji jeden uh, francouzský klub z Paříže, uh, když uh, jezdím do Francie jako, tréno, jako trénovat a, a hlavně šermovat jako závody, tak tam šermu za francouzský klub, takže věřím, že i oni mě dojdou podpořit a bude to pro mě trochu víc domácí, než třeba pro, pro někoho jiného. Kolik se očekává diváků, nebo víš, jaká bude kapacita tohoto sportoviště? E, nevím, ale já si myslím, že to mistrovství se tam mělo 8 až 10 tisíc a myslím si, že tady to bude i klidně víc. No, jako, ale těžko říct, jako, ale bude to hodně. Jak těžké, myslíš, že bude pro sportovce zvládnout tuto atmosféru, na kterou si myslím, že nikdo nemůže být zvyklý? Bude to prostě mm. na jednu stranu úžasné, ale pro vás vlastně nová zkušenost, něco, co jste moc asi mockrát v životě nezažili? Tak. E v té Francii, když je světový pohár, tak tam je kolem 4-5 tisíc lidí vyprodaný stadion, takže tam, tam na to zvyklí jsme. A myslím si, že to bude, záleží strašně na člověku. No. Já jsem třeba člověk, který mu to pomáhá, vlastně tu energii mám rád a tu energii dokážu využít. Um, uvidíme, uvidíme. Sám jsem na to zvědavý a těším se na to. Ty jsi v předchozím vstupu naťukl a několikrát si vlastně už zmínil, že aktuálně nemáš šermířského trenéra. Já si pamatuju, že okolo olympiády v Tokiu si měl italského trenéra. Jak se to stane, že sportovec tvého kalibru, medailista z olympiády, je bez trenéra? No je to, to je právě ten, měl jsem trenéra toho Stefana Cirioni, který, který teďka trénuje Italii vlastně reprezentaci a se mnou jezdí na turné Patrik Grossman, tím ho zdravím, ahoj Paťaz, to je můj fyzioterapeut a na poslední turné mě doprovázel i předseda svazu Dřih Kubišta, aby jako, mě podpořil. A vlastně v Turíně Grand Prix v únoru se stala taková jako, zajímavá situace. A já jsem šel proti světu jedničce, mistrovi světa uh, mu, Italovi, a naproti mě byl ten můj trenér, jako bývalý a vlastně nejlepší trenér na světě, co je nejlíp placený, co je světová jednička Maríny. A uh, prohrál jsem 13-7, a v mém rohu seděl vlastně Patrik, což je fyzioterapeut z uh, um, UVNky, a uh, jako um, je tam z důvodu, že si vzal jako dovolenou v práci. Takže jako ten nepoměr absolutně obrovský, ale já jsem tam nakonec zápas otočil, vyhrál jsem 15-13 a vlastně celý jsem to takhle jako tu minci obrátil a nakonec jsem se na tu olympiádu kvalifikoval. A tím jsem jenom chtěl říct, že ten trenér je extrémně důležitý v tom šermu. Možná jako jeden z, fakt ze sportu, kdy ten trenér je fakt důležitý, ale co je ještě víc důležitější, to, co máte v hlavě a to, co máte v srdci a jakým způsobem jako s tím pracujete a jakým způsobem dokážete sami sebe přesvědčit, že i ty nemožné věci jsou možné. Znamená to tedy, že kvalitní šermířský trenér je ve světě úzkoprofilové zboží nebo ne. je to o financích? E, obojí. Obojí, obojí. Je to velmi jako těch fakt dobrých je jako málo a ty fakt dobrý jsou u těch prostě nejlepších týmů, tak to je. A, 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 a jako finančně samozřejmě jako taky jako Česká republika nemůže jako konkurovat prostě e, italskému olympijskému výboru, kde e, oni s, z každý olympiády dovezou prostě strašně moc medailí, takže to, to je jasný, ale to říkám, neznamená to, že nemám trenéra, že jako netrénuju a že se to nesnažím vyřešit a že se nesnažím jako si brát od různých jako lidí, já mám výhodu toho, že mám jako docela dobrou komunikaci s lidma a nebojím se jich ptát a nebojím se za nima chodit, takže já i chodím za tím trenérem třeba z Francie, který, který vlastně mě reprezentuje jako v tom klubu a bavíme se s ním, děláme rozbory, takže jako nějakým způsobem funguje. Jde o to, že nemám vedle sebe trenéra přímo jako na, na útý planče, ale uh, Patrik tam zastává velmi jako zajímavou roli teďka a chodí za mnou uh, šermíři jako ze světa a ptají se, no a kdo to je? To je tvůj jako první trenér? Nebo kdo, kdo to je? A my to hrajeme totálně jako, že um, no to říct, je to jako tajná zbraň moja. Tak, no, Alex Šupenič je hostem Radiožurnálu Sport. Alexi, nicméně ty jsi toho na Olympiádách prožil už spoustu, ale určitě vrcholem tvé dosavadní kariéry byl bronz z Tokia. Jak moc se změnil tvůj život, a teď tím myslím i ten společenský, nejenom sportovní, po tom, co jsi vlastně získal medaily a stal jsi se známým sportovcem, řekla bych ne. i pro takovou tu širší veřejnost? Uh jako subjektivně to vnímám, že nic moc se jako nezměnilo, protože v mý hlavě se nic moc nezměnilo. V mý hlavě jsem dokázal něco, po čem jsem toužil a vlastně pro mě to byl jenom jako takový feedback, že jsem na dobré cestě a zase jako přemýšlím dál, co bude dál a, a jak to udělat, aby to dál bylo ještě lepší, takže mi hlavě se nic nezměnilo, ale pokud uh, říkáš, že to tak je, tak jsem velmi rád, že jako lidi třeba vnímají šerm díky mně a vnímají uh, ty jako šermísky úspěchy, daří se jí vlastně klukům, kordistům, takže takže to je určitě super a uh, jako mám z toho radost, ale vždycky jako chci víc dál a, a, a aby jsme to jako posouvali pojďme ještě krátce k těm právě uplynulým minulým olympiádám. Na olympiádě v Riu si vlastně vypadl v prvním kole, na další olympiádě to byla medaile. Bylo to právě o tom specifiku šermu, že jednou to prostě vít může, jednou ne, anebo to bylo o tvém vlastně sportovním vývoji, že už se byl jiným sportovcem, už se byl zkušenější, pravděpodobně i lepší. Ne, stoprocentně jako vývoj, vývoj to je jako určitě zásadní, ale vy můžete jako uh, být perfektně připravený, a pak prostě přijde soupeř v prvním, druhém kole. To bylo v druhém kole, já jsem první měl volný los, ale to je jedno. Může přijít soupeř, který je prostě jako na tom líp a ono v tom šermu je to fakt vyrovnaný. Jo. Ty rozdíly jsou jako minimální, takže uh, může se to stát, ale ten vývoj je určitě zásadní a to mi strašně pomohlo v těch věcech okolo. A vlastně mi pomohl i dost i ten COVID, protože já jsem najednou, jako když jsem byl v Tokiu, tak jsem chodil na trénink, do jídelny a trávil jsem čas na pokoji, maximálně jsem šel k fyzio a uh, vůbec mě jako nic nerozptilo. Když jsem přijel do Ria, tak jsem chodil prostě s bradou dole a, a takhle se to pusou jsem koukal na Djokoviče, na a prostě všechny ty sportovce a bylo to jako velmi jakože ten fokus to prostě nebo ne, že fokus, ale tu energii to prostě bralo. Uh, v Tokiu jsem přesně věděl, co mě čeká a jakým způsobem jako s tím mám naložit, takže uh, ty zkušenosti jsou určitě jako zásadně důležité. No málo kdo řekne, že mu COVID pomohl, ale mm. vnímám přesně to i z vlastní zkušenosti, že na první olympiádu člověk většinou jede sbírat zkušenosti a potřebuje se právě s tou atmosférou zžít. Mm a vlastně překonat to, že tam není divákem a nejede si ji užít, ale jede vlastně za svým vlastním výkonem. No, a mě to říkal Tomáš Houska vlastně z Olympijského výboru, že mě vnímal v Tokiu, že jsem byl takový, jak, jak šelma, prostě díky, a že jsem potichu chodil, prostě vždycky jsem přišel, jenom jsem se někde zjevil jako na chvíli a zase jsem šel pryč a bylo za mě, byla ze mě taková jako soustředěná energie, tak to si myslím, že je dobrý znamení. Jaký vývoj za toto období od těch, od třeba dejme tomu od RIA, prodělal Šerm? Došlo tam k nějakým změnám v technice, k vybavení, v tom vlastně, co převažuje u těch nejlepších, nebo hmm. je to stabilní? Na, na venek ne, na venek ne ale, ale pro nás šermíře úplně jiný sport, nebo úplně jiný sport. Prostě tak, jak se šermol v Rio a tak, jak se šermol v Tokiu, už se teďka nešermuje. Prostě je to velká změna, i ty rozhodčí, jako mění se lehce ty pravidla, mění se jako preference, jak se, jak se jako interpretují ty akce. Takže jako změna určitě, ale co tam jako zůstává pořád stejný, je to, že máte soupeře a to musíte porazit. Existuje ideální šermířský věk? Mm, neexistuje asi ideální, ale kdyby člověk asi dělal nějakou, nějakou statistiku, tak možná by to bylo 28 až 32, třeba, protože už pořád fyzické jako schopnosti jsou jako na tom topu a zároveň člověk má i ty zkušenosti. Ale těžko říct, teďka jsou tam mladí kluci, kterým je 22, 23, jsou skvělí. Zároveň jsou tam takový stálice, jako prostě američan, který mu je 34 a je výborný. Takže nedá se to úplně tak říct, každý má ten vrchol jinde a, a já třeba osobně věřím, nebo řídím se takovým motem, že to nejlepší nás čeká zítra, takže já věřím, že ten vrchol mě ještě čeká. Ale rozumím tomu, že jsi v ideálním šermířském věku. Alex Šupenič je s námi na radiožurnálu Sport. Alexi, mnohokrát jsme se toho dotkli a to je hlava, mentální nastavení sportovce a zvlášť u šermu extrémně zásadní a náročná věc. Já vím, že v minulosti ty jsi spolupracoval i s Honzou Milfajtem, hodně jsi prasně pracovala mentální stránce tvého výkonu. Jak v tom pokračuješ a jak jsi se posunul? No, to je práce na celý život a nejenom ve sportu, ale vlastně hlavně v tom životě, aby člověk to nějak dokázal všechno navnímat a pochopit. Um, jako já jsem došel k závěru, že uh, lidi vám můžou jako pomoct nebo dát vám nějaký nástroje a to právě dělám i s Honzou. A mám ještě jednu holčinu právě z Rakouska, jako od, od Red Bullu, uh, Veronika, která, která mi taky pomáhá. A oni dávají nástroje, ale člověk sám si musí vždycky pomoct. Vždycky musí najít tu cestu sám. A to je právě na tom to zajímavé, že každý tu cestu najde jinak. A uh, v, jako myslím si, že je pro život a pro ten sport a kor v tom mém sportu je ta hlava úplně zásadní, protože uh, vy si mus... Teď jsem se bavil vlastně s jedním italským trenérem a on mě říkal, ten rozdíl mezi tím šermířem, který si věří a jde do toho na 100% a tím, který si to snaží jenom udělat správně a má trochu, řekněme, on to řekl jinak, já to řekl, má stažený žaludek trochu, tak jako je zásadní. Takže jako ta důvěra v sebe sama je, je velmi důležitá a ta příprava mentální je taky velmi důležitá. Takže já se snažím, čerpat jako z různých zdrojů, sleduju různé tiskovky a, i jako z ostatních sportů, co vlastně jako říká velmi inspirativní člověk, uh, už tady není mezi námi Kobe Bryant, ten má perfektní jako, perfektní jako nastavení ty mysli, nebo měl vlastně, ale jako má ty videa pořád se jdou dohledat. Takže snažím se to uh, tak do sebe jako nasávat a dělat si nějaký svůj obraz, to, co mě se ti nejvíc. Potřebuješ tedy jít na zápas, jako bojovník potřebuješ mít v hlavě takovou tu hmm. lo, lo, jako že jdeš lovit kořist, lépe řečeno, teda toho svého soupeře? Já si myslím, že jsou dvě zásadní věci. Nikdy nemůžete docílit toho ideálního nastavení a musíte s tím být v pohodě, protože vy si něco jako říkáte před tím turnajem a pak přijdete a třeba se cítíte blbě, nebo jste blbě spali, ale vždycky je důležité jako přijmout tu situaci taková, jaká je. To je první jako důležitý. A když bych se měl bavit, tak v tom šermu, já to vnímám tak, že je nejlepší to nastavení, jestli si viděla film Poslední samuraj, tak když oni jdou do té poslední bitvy a vědí, že prohrají a vědí, že umřou, ale stejně vědí, že do, to, do té bitvy jdou, tak vlastně to je podle mě nejlepší nastavení tam jít v vozovkách na tu pláně zemřít. Tak to ty naštěstí nechodíš, ale no. <laughs> když vezmeme ty nejlepší šermíře na světě, ty jsi sám říkal, že je dost těžký, že to je po každý někdo jiný, ale vidíš, že jsou především třeba lepší než ostatní technicky, fyzicky nebo právě v tom mentálním nastavení? Hmm, to mentální nastavení je strašně důležitý, pak má někdo fyzické jako dispozice, které nejdou úplně naučit, je tam právě třeba ten Ital, který, který fakt má strašně jako malý tělo, ale má dva metry, takže má strašně, jako ideální somatotyp na šerm, prostě má strašně dlouhý nohy a dlouhý ruce, takže to jsou jako věci, co, co nejdou a on tomu perfektně jako přizpůsobuje ten šerm, že jako z toho vytěží maximum, ale myslím si, že to nastavení, to nastavení v hlavě a Hlavně ten rychlej refokus. Rychle se koncentrovat a zapomínat na to, co bylo jako předtím. Jo? Když si vezmete dostanete zásah, tak už to neřešíte a hnedka, jako se dokážete refokusovat na to další, tak to si myslím, že je to nejzásadnější, protože všichni v těch top top 20 jako na světě jsou výborní. Jo? Jsou výborní šermíři, mají výborný pohyb, jsou silní, prostě mají výbornou techniku ale pak jako rozhodou přesně ty maličkosti, kdy v ten důležitý moment dokážou ten zásah dát a dokážou se zakoncentrovat. Myslíš si, že si se dejme tomu v posledních deseti letech v tomto výrazně zlepšil? No jasně, stoprocentně, stoprocentně, a, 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 ale jako všichni se zlepšili a teď jde o to, jak moc, jak moc se ještě dokážu zlepšovat, ale, ale věřím, že tam, jako já si vždycky říkám, to já už to tolik vím o tom sportu, protože fakt, jako tím, jak strašně moc cestuju a tím, jak jsem jako spolupracoval s hodně trenérama, tak si říkám, fakt to hodně a pak mě vždycky po něco překvapí a říkám si, tyjo, ten šerm a ten sport je jako prostě bezedná nádoba jako vědomostí a nějakého sebepoznání. Alexi, ty jsi v poslední době získal jednu velmi speciální cenu, kterou si nevybojoval na turnaji nebo na zápase, ale stal si, se sokolem roku 2023. Jo, tak. Gratulujeme. Fantazie. Co to pro tebe znamená? Nebo komu by si tuto cenu lépe řečeno možná věnoval ze svého okolí? No tak jako já jsem vždycky rád, když, když je člověk oceněný, co znamená, že ta uplynulá sezóna nějakým způsobem byla signifikantní a, a nějaký výsledky v ní Byly, ale já vždycky říkám, porovnávání celkově sportovců z jiných sportů je to takový jako složitý téma, protože, protože nikdy to nejde úplně porovnat a já bych spíš oceňoval, a to se právě na tom Sokol roku dělo, že bych oceňoval ty cvičitelé, ty trenéry, ty lidi, co jako, uh, se snaží ty děti dostat k tomu sportu a věnují, věnují jim spoustu jako času a spoustu své energie a vlastně se ně, někdy na ně zapomíná, protože my sportovci jsme vidět s těma medailema na těch stupních vítězů, ale těch lidí, který, který, je za námi a který byli v těch začátku je spoustu a myslím si, že je dobrý ocení právě. A ty by si zasloužil ocenění ještě za jednu věc a to je za to, že se i věnuješ mladým sportovcům. Já musím z vlastní zkušenosti říct, že když si byl loni na mém festivalu na Lipně, tak si tam předvedl krásný program který byl zajímavý pro děti, pro dospělí, byli tam snad i důchodci a byl si v tom teda velmi dobrý. Musím říct, že po, pro, práci s veřejností si skvělý. Myslíš si, že toto by mohla být tvá budoucnost, až jednou kariéra skončí? budoucnost, já se vždycky snažím řešit budoucnost tu, o který vím zatím, takže, takže teďka vím o tom, že se musím připravit na olympiádu a to řeším, ale jo, věnovat se jako celkově jako nějakým způsobem pracovat s lidma a, a, a donášet jim svoji energii a dávat jim uh, Nějakým způsobem pojem o tom šermu, tak tak jsem, tak jsem velmi rád dělám fencingem Brno, který, který bude zase na konci na konci, srpna, na konci srpna 2024, takže se těším zase na ty na ty děcka, na ty šermíře, kým budu předávat ty zkušenosti a na Lipno festivalu bych taky měl být. Ty jsi ale velmi multitalentovaným člověkem a máš blízko i k hudbě. Jakou hudba hraje v tvém životě roli, teď myslím i v, ve smyslu nějaké relaxace, odpočinku, hmm. anebo je to koníček, jakou má vlastně pozici? No hudba, hudba je pro mě emoce, takže hudba je úplně, jako a emoce k životu patří a vlastně můžou to úplně ovlivňovat, Ať nahoru nebo dolů. Takže hudba pořád, já jsem teďka jsem tady k vám do studia přijel autem, poslouchám písničky, poslouchám různé beaty a na závodech ta hudba mě ovlivňuje. Teďka, já nebudu jmenovat, protože se to fakt nehodí do radiožurnálu, ale uh, poslouchal jsem teďka poslední dva měsíce velmi takový, jako řekněme, um, ostrý rap, který mě právě dostal jako na, na nějakou, že mě tu hlavu jako vypínal. Jo, asi jestli, jestli není to úplně rozumět, ale že já jsem chtěl, abych vůbec jako nemyslel, ale jenom prostě byl a to mi jako k tomu pomohlo, že, že to se dostalo na takovou jako velmi základní úroveň, takže, takže, ale dělal jsem to vědomě, takže doufám, že jsem z toho nezhloupil, ale i když teďka jak to vysvětluji, tak to vypadá, že ano, ale prostě hudba mě provází tak. A jak odpočíváš? No, to mi moc nejde. Snažím se jako odpočívat tím, že dělám něco jiného. Jo, než, než to, co mě unavuje. Takže, Takže... plášť, lehátko, moře, není no, nic rád pro bych, Ne, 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 jako v létě bych rád. Teďka, teďka jsem zaznamenal, že vlastně po, po, po tom posledním kvalifikačním turnaji jako spoustu těch šermířů jelo k moři prostě někam. A si říkám, ty jo, ty prostě k moři, jako super. A my tam nechce jet strašně jako daleko prostě teďka, že jo? ještě není v Evropě moc teplo. Takže to, ale jako snažím se věnovat jako jiným věcem, výdat se s kamarády, protože na to taky není čas a je to strašně důležitý jako udržovat ty vztahy a s rodinou se vidět, což, což, což taky považuji za velmi důležitý. Takže, takže, tak a jsou i dny, prostě, že ležím, koukám na seriály, koukám nevím, na, na nějaký Netflix. Oh jo, takže. Alex Šupenič s náma tady probral, kde co náš čas, končí. Moc ti držíme palce, troufnu si říct, že za všechny posluchače v bojích na Olympiádě v Paříži budeme tě sledovat díky a moc. hlavně pevné zdraví. Díky moc, díky.